pražské zoologické zahradě se narodilo letos už čtvrté hříbě koně Převalského. Mladý hřebeček se tak stal 239. mládětem tohoto ohroženého druhu, které se v pražské Troji a dalších jejich zařízeních podařilo přivést na svět. Porod byl zvláštní tím, že probíhal ve dne, protože v drtivé většině převáci rodí svoje mláďata v nočních hodinách. Klisna Hra porodila hříbě před 10. hodinou dopolední a zvláštní je to tím, že porod v tomto případě trval do 5 minut a za další 3 minuty hříbě už stálo a čile pronásledovala svoji matku. Do chovu hříběte ošetřovatelé zoologické zahrady zatím příliš nezasahují a není to ani potřeba. Kobylka Zara je podle ošetřovatelů hřebečkovi vzornou matkou. Malý koník se i proto má spokojeně k světu. Teďkon v drtivě většině dne hříbě tráví čas tím, že vlastně spí v seně. Vy máte to ohromné štěstí, že vidíte, jak v odpoledních hodinách je akční a honí se tady v celém výběhu. Co ale s mládětem bude, až ho matka odstaví, zatím není jasné. Vzhledem k pohlaví a příbuzenskému vztahu s koňmi ze stáda je klidně možné, že se později přesune do nového domova. Možností je několik. Ten hřebeček může jít do jiné zoologické zahrady, kde může se stát třeba chovným hřebcem, může vlastně se stát součástí nějakého hřebčího stáda, může třeba nakonec odejít i do Mongolska, to zatím nevíme. Ve stádu koní zkrátka může vládnout jen jeden hřebec, tím je v pražské Troji v současné době otec čerstvého mláděte a zároveň jeden z nejvzácnějších hřebců všech zoologických zahrad v Evropě. Jeho prababička je úplně poslední klisna odchycená z volné přírody v 60. letech a ta se jmenovala to Orlice 3. Takže když to hodně přeženu, tak bychom potřebovali, aby hřebec len nám tady s prominutím těch hříbátek udělal co nejvíce, protože vlastně z genetického hlediska strašně vzácné zvíře. Chov koně Převalského v pražské Troji je unikátem. Je totiž jedinou zoologickou zahradou v celé Evropě, které se daří chovat tato ohrožená zvířata nepřetržitě už od svého vzniku v roce 1931. Kristýna Svobodová, Televize Praha.